Měření rozpité láhve. Označíme položku, položíme láhev na váhu, zadáme hodnoty a necháme zapsat do tabulky. Počítání bez použití váhy. Vybereme položku, zadáme přijatý počet kusů, zadáme zbývající počet kusů a vypočítaný rozdíl necháme zapsat do tabulky. Počítání za použití váhy. Zvolíme položku, položíme prázdný obal a vložíme zbývající sortiment. Navážený počet necháme zapsat do tabulky. Počítání mincí. Vybereme hodnotu počítaných mincí, mince vložíme na váhu a výslednou sumu necháme zapsat do tabulky. A nyní si výsledek měření zobrazíme v souboru PDF. Přestaňte alkohol přelévat, začněte ho vážit. Více na www.jera.cz